teď už bych nepředala slovo dnešnímu přednášejícímu, panu Miroslavu Motejlkovi, protože čas jsou peníze a čím dřív dostanete ty informace, tím líp pro vás. Dobrý den, já děkuji za pozvání na to mít možnost představit svůj projekt motejlek.com na půdě Masaryku univerzity. Já jsem zhruba před rokem byl pozván na nějakou konferenci a tehdy jsem měl přednášku a nazval jsem ji Jak vydělat na placeném obsahu. Tak mě napadlo, že bych se tomu možná mohl vrátit, říct, co se i za ten rok změnilo, jestli se podařilo naplnit to, co jsem si předevzal a s čím jsem před rokem, řekněme, ten projekt rozjížděl naplno. Ten projekt vzniknul z důvodu, řekl bych, jisté nouze, protože jsem pracoval 8 let v časopisu Týden, kde nakonec jsem musel odejít po, řekněme, silném tlaku finanční skupiny PPF a poté jsem, řekněme, ani nehledal místo, ale dostal jsem několik nabídek a nakonec se ukázalo, že je v zásadě nemožné mě zaměstnat. Že nikdo do toho nechtěl jít, protože těch magnátů, kteří si mysleli, že jsem skončil v médiích, bylo mnohem víc a takže jsem práci nedostal. Nicméně byla to pro mě příležitost, jak se postavit na vlastní nohy, což bych přál každému kolegovi novináři. Bohužel zatím, pokud vím, tak mě nikdo nenásledoval, protože pracovat pro stávající vydavatelství, myslím si, že je cesta do pekel, protože například Ekonomia, doufám si předpovídat, do roka a do dne nebude mít na výplaty, takže pan Bakala tam bude muset ze svého dotovat. Ringier vlastně funguje, nejvýdělečnější vydavatelství funguje pouze díky deníku Blesk, který je závislý na inzerentech typu Lidl, případně Kaufland. Takže tam taky není perspektiva příliš vysoká. Vydavatelství Mafra poměrně neví, kam se vydá dál. Je tam určitě zajímavá věc, měl nastoupit nový generální ředitel z Německa. Tento člověk zhruba před měsícem sdělil akcionářům, že nenastoupí, že... Že ve vydavatelství Mafra nevidí perspektivu, prosím, do budoucna. Takže moje vize zhruba byla vybudovat internetový mediální dům postavený na nezávislých a naprosto seriózních a především unikátních informacích ze světa biznesu. Bylo to tak, moje vize byla ta, že to budou informace, které se nikde jinde nepíší. To je věc, která myslím, že za ten rok se určitě podařila. Původní představa byla i udávat jaksi tom, v tom smyslu, že aby ostatní média vlastně přibírala tuto agendu. Od toho jsem po čase ustoupil, protože tam vlastně funguje jedna věc. Když vy máte jednu věc, když jsem měl původní originální věc, poslal jsem ji do agentury ČTK, ČTK ji přetiskla, pak ji přetiskla všechna média. Pokud to člověk neudělá, tak to takto nefunguje, takže jsem zjistil, že je to vlastně zbytečné. Velké plus pro mě bylo, že když jsem nebyl u mnoha českých magnátů, jako moje jméno nebylo příliš dobře zapsáno, přesto mě vždycky četli. Takže jsem měl od začátku garantované čtenáře a poměrně zajímavou a unikátní cílovou skupinu. Byli to jednak čeští, slovenští miliardáři, vlastníci velkých průmyslových finančních firm, konglomerátů. Překvapilo mě, že se přidali partneři a spolumajitelé největších advokátních kanceláří, velké auditorské a poradenské a účetní firmy.
v poslední době přibývají i státní instituce, vzdělávací instituce, například v poslední době oprávněně skandalizovaný IKEM, například je předplatitelem, bezpečnostní informační služba také, některá ministerstva. Mým cílem bylo do budoucna určitě oslovit studenty vysokých škol, tam moje, řekněme, čtenářstvo nebylo. Dnes si myslím, že studenti vysokých škol podle IP adresy, kde poznám, že se to čte, tak mému jiném překvapení poměrně jasně dominuje Vysoká škola Báňská v Ostravě. Studenti mi pomohli také v jedné věci, protože nejsem příliš, sice podnikám na internetu, ale nejsem v tomto nadaný, talentovaný, takže mi pomohli například, protože jsem skutečně v tomto směru analfabet, vytvořili mi například facebookovou prezentaci, bych to nazval, a Facebook dnes generuje 15-20% návštěvnosti. A tam myslím, že je dominantní postavení studentů vysokých škol. Pro studenty mám vlastně i, nechci říct nabídku, nicméně, kdo se na mě obrátil, tak jsem mu zprostředkoval schůzku, například pracovní, nebo pokud měl nějaký zajímavý projekt, který mu chtěl prorazit, tak jsem mu domluvil s lidmi, kteří by mu mohli pomoct ve smyslu dát mu peníze nebo zainvestovat ten projekt. V tomto směru jsem připraven pokračovat dál. Sám jsem věnovatel, nebo projekt Motegle.com by měl do budoucna expandovat, tak jsem sám připraven nazvu to talenty, novinářské talenty zaměstnávat za určitě zajímavých podmínek, protože si myslím, že je důležité, aby se postavení novinářů zlepšilo, protože takový obecný pohled je, že pohled, pravda smutná, že 98% novinářů žije z výplaty k výplatě a vydavatelé nejsou ochotni ty nejlepší zaplatit, a proto dle mého názoru ti nejlepší odešli do různých poradenských firm a podobně. Takže jak jsem říkal, moje zaměření mého webu nebo mého projektu Motegle.com je, já píšu o nejbohatších a nejchamtivějších lidech této zemi, je jich zhruba tisícovka. Je tam velmi zajímavá věc, že podle toho, jak můžu s nimi mluvit nebo s jejich lidmi, tak v zásadě to všichni z nich čtou, protože z nějakého důvodu je baví číst o sobě. Určitě mě překvapilo, že například předplatitelem byl Ivo Lukačovič, a stalo se v době, kdy jsem zveřejnil seznam 300 nejbohatších Čechů a Slováků. Vykládám si to tak, že si chtěl tam vidět svoje jméno a chtěl také zjistit, jakým způsobem ho oceňuji. Co se webu podařilo, kromě toho, že dneska je soběstačný, je schopen generovat peníze nejenom na chod, ale i na další rozvoj, jsou některé, řekněme, nazvu to kauzy, kdy se podařilo zabránit například nalití 300 milionů státních prostředků, které zamýšlel bývalý ministr a dle mého velké neštěstí české politiky Ivan Gandalovič do skupiny Petra Sisáka, jehož Leofin emitoval na Slovensku dluhopisy, které měl koupit státní podporný garanční rolnický fond. Těchto 300 milionů by bylo nenávratně ztraceno. Nakonec další ministr, kterému jsem volal, pan Šebesta, volal jsem mu každý den, co s tím bude dělat, tak to nakonec zatrh. Dokonce i pan Kalousek to nazval, že to byla prasárna mimořádného rozsahu. Pak se určitě podařilo na Slovensku zachránit 1,5 miliardy poplatníkům, kde došlo k nájezdu Radovana Vítka na firmu Typos, kde mu
vedoucí představitelé tehdejší slovenského státu v čele s ministrem financí panem Počátkem a vicepremiérem Kaliňákem chtěli poslat 2 miliardy slovenských korun tehdy na kyperský účet, poslali 500 milionů, ta miliarda a půl se zachránila pro Slovensko. Takže to jsou takové věci, které byly pro Motejlek hmatatelné, že řekněme zabránil tomu. Navíc myslím, byla pro nás důležitá kauza Saska, kde psal soustavně od roku 2009, že Saska v zásadě zkrachuje a skončí tam, kde byla. Protože Saska už v létě 2009 byla na bankrot, tehdy došlo k nestandardní půjčce ze strany finanční skupiny J&T, která měla některé zájmy, například o majetky Českého svazu tělesné výchovy a sportu, který je majitelem, majoritním vlastníkem některých krkonožských lyžařských středisek. Rozvoj webu zhruba před rokem byla vize, že zvýším počet zpráv, to musím přiznat, že se výrazně nepodařilo. Nepodařila se ani verze v angličtině, což na tom se bude dále pracovat. Nepodařilo se zavést ani automatický platební systém. Na druhou stranu těch předplatitelů zase není tolik, ještě nepřekročili hranice 1000, takže jsem schopen nějakým způsobem sám to obsloužit a navíc mi to slouží, že můžu s těmi předplatiteli i komunikovat, což funguje jako velmi zajímavý zdroj informací pro mě. Nepodařily se nebo aplikace pro mobilní telefony a jiná PDA, tam jsme taky nepohli. Nicméně se rozjel projekt, který se nazval možná trošku nabouřelé Motejlek TV. A jsou to každotýdenní, případně 14-denní rozhovory. Budou tam chodit lidé, které sledují zhruba tu tisícovku, takže postupně, pokud by se podařilo vystřídat všechny, tak máme 20 let práce, nebo vlastně zpovídané. V poslední době se ukazuje, že by zajímavé mohlo být točit vlastní dokumenty o některých lidech. Všiml jsem si velmi, velmi jsem zapomněl i Facebook a tam, jak se pouští u YouTube, na YouTube, že jsou některé tyto dokumenty, například o Steve Jobsovi a podobně, a mají obrovskou návštěvnost a sledovanost, takže mě napadlo, že by, není to teda originální myšlenka, ale něco udělat Česku, například Petru Kellnerovi, Martinu Romanovi, který je určitě lepší finanční kondici, než je pro ředitele polostátní firmy obvyklé. Důležitou věcí pro rozvoj Motejlek.com byl příchod minoritního společníka Ondřeje Tomka, to člověk, který vybudoval portál Centrum.cz a koupil čtvrtinový podíl v projektu Motejlek.com. On peníze neinvestuje do rozvoje portálu, ale peníze investoval do mě, abych já, řekněme, byl. On si koupil podíl, doufá, že se mu zhodnotí a už dnes je patrné, že dělal dobře, protože o Motejlek.com projevili zájem některé větší mediální domy, případně velké finanční skupiny, které chtějí, když médií v minulosti, řekněme, měly jisté problémy, které se dají vyčíslit ztrátami v řádu stovek milionů, tak přesto jsou zřejmě nepoučitelné a chtějí pokračovat. Díky příchodu Tomka se já jako autor webu, v zásadě jediný, mohu věnovat psaní a sbírání informací. Nemusím se starat už třeba o inzerci, což je věc, kterou jsem v minulosti nějak nevyhledával, do dneška ji nevyhledáváme, nicméně inzerce v letošním roce činí, je z ní větší příjem než z přeplatného. Jinak náš projekt, plán pro letošní rok jsme překročili, už ho splnili v měsíci březnu, takže už teď, a to byl poměrně ambiciózní. Obchodní model je jasný,
je to kombinace předplatného a reklamy. Do budoucna se určitě překláním k rostoucímu zastoupení, nazval bych to článku za peníze. Prostě chtěl bych, aby se prostě platilo, aby lidé platili za informace. Což pochopitelně povede zřejmě k poklesu u reklamy, protože ta návštěvnost není tak vysoká. V současné době máme kolem 40 tisíc unikátních návštěvníků měsíčně, což je například dvakrát víc, než má vydavatelství Euro, vydávané skupinou PP, ale je to asi 100krát méně než Seznam nebo Centrum nebo něco podobného. Je u nás také důležité, že nebereme každou reklamu, určitě nikdy bychom něco, co škodí zdraví, například firma, která se dá zaměnit s výrobcem cigaret, nebo firma, která tváří nepravdivé či matoucí sdělení, nebo pokud reklama by mohla být součástí tlaku na obsah. Tohle je důležitá věc, protože v současné době vydavatelství jsou v problémy, příjmy jim klesají, hledají cesty, jak zachránit příjmy, a v tomto ustupují. Ale já myslím, že je to cesta do pekel. Řeknu jeden konkrétní případ. Společnost Penta uváděla na tři burzy. Dvě. V Polsku a u nás dvě. A měl zájem o inzerci na Motel.com, že tady IPO, můžete si koupit akci a tak dále. Jednak jsme měli nějaké výhrady, pak jsme k tomu řekněme, že dobře, ale oni nastavili cenu 10 000 za týden a já říkám, že to naprosto neodpovídá našemu ceníku. Oni říkali, že ekonomia, respektive portál ihned na tuto cenu přistoupil, tak jsem spočítal a vůbec mi nedošlo, ta reklama prostě pro mě byla ztrátová. To je z mé strany, by to bylo asi všechno. Pokud budete mít, doufám, že budete mít nějaké dotazy, otázky, tak se prosím začněte ptát. Když vlastně předečíte v čísle, kolik máte předplatitelů a jaké máte příjmy z reklamy a kolik stál ten podíl? Můžu říct toho něco. Podíl 25% stál 4,5 milionu, je tam obce na dalších 9% za 1,5 milionu. Ondřej Tomek chce navýšit ten podíl, já bych ho radši, kdyby ho nenavýšil, protože ta hodnota je dneska zhruba 4-násobná, to znamená tak 4-násobná, takže já bych měl velkou ztrátu. Počet předplatitelů se pohybuje mezi, řekněme, neřeknu vám to úplně přesně, protože to nevím, protože tam máme, jak počítat například velké firemní předplatné, když si firma objedná předplatné za 90 tisíc, má to jako jedno nebo jako 8. Takže, ale kdybych to bral, rozpočítal, tak by to vyšlo mezi 500 a 800 zhruba. Příjmy z reklamy, číslo přesně nevím, ale máme fakturaci a u nás fakturace se rovná platbě, protože neposkytujeme vůbec nic na splatnost, že bychom vystavili fakturu a poskytli službu, tedy předplatné nebo inzerci, ale musí nám ji zaplatit a potom my vlastně plníme. Takže tam za první tři měsíce bylo asi 1 800 000. S tím, že například na květen nemáme už ani kousek inzertního místa volného. A uvidíme, jak to bude dál. Je to všechno? Dobrý den, já bych se zeptal, mluvil jste o tom, že cílovým stavem jsou vlastní noviny. Tak časově, jak je to daleko, nebo jak je to blízko? Toto jsem říkal někdy před rokem, nebo? To bylo v té strategii. Ano, tehdy ale to bylo trošku z mé strany trik, protože jsem myslel vlastní noviny a moje představa byla taková, že se domluvíme s Applem, ale asi velmi naivní představa,
že nám dají lepší cenu na iPady a my budeme dělat elektronické noviny. Tak prostě přeplatíte si třeba na 3 roky, my vám dáme iPad a ještě něco doplatíte a takhle to bude fungovat. Ale ten model nefunguje, Apple není ochotný přistoupit na vůbec žádnou slevu, ani není schopen garantovat, že by vůbec dodal přístroje, protože jejich strategie je vytvořit pocit nedostatku. A já ji respektuju, protože je unikátní a včera firma oznámila tak obrovský zisk, že každému z toho šla hlava kolem. Takže tištěné noviny určitě do nich nepůjdu. Měl jsem jednání s dvěma mediálními domy o tom, že by došlo k nějakému propojení jejich tištěného produktu s mým internetovým, ale zas určitě je zarazila jedna věc, kdy já jsem požadoval 80% v novém projektu, plus že musí doplatit velkou částku ještě peněz. Takže, ale je to tak zarazilo, že je možné, že nakonec s nějakým podobným návrhem budou souhlasit. Ale mě se teda do tištěných médií nechce, protože já osobně je nečtu, na ně jsou moc, je to moc stránek, je to špiní to, je tam zaměstnáno strašně moc špatně placených novinářů a to, co je jediné, co opravdu velké peníze vydělává, to je Blesk, tak považuji za neskutečnou žumpu. A uvažujete o tom, když mluvíte o těch ostatních novinářích i o těch hvězdách, které jsou špatně placeny, že byste třeba postupně některé z nich přebíral, dával jim práci, že by psali pro vás, no to taky vlastně? 100% si počítám, mám vytipované 3 lidi, které považuji za opravdu hvězdy a jsou to 3 ženy. Sabina Slonková. Ne. Oni to nevědí ještě, takže bych nechtěl třeba, aby se to nějak jakože, to by nebylo úplně fér. Já musím se taky připravit na to půdu, protože je budu muset přesvědčit, protože furt ještě budou mít jistou obavu, že můžou jít do nejistého projektu. Ale v každém případě já je chci oslovit s nabídkou, která bude začínat, nebo která bude vyšší než 100 000 měsíčně. Protože chci, aby ti nejlepší dostávali opravdu dobře zaplacené. Tak já se teďka zeptám po třetí a naposledy. Mě napadla ta Sabina Slonková, protože tam má taková výbušná témata, výbušné zprávy, ale ona nepíše vlastně o podnicích, podnikatelích, takže ona do toho vlastně nezapadá. Sabina Slonková pro mě nebude mít žádnou přidanou hodnotu. Tam mi může na krátkodobě navýšit čtenost, všem ona nemá informace, za které by čtenáři nebo abonenti byli ochotni zaplatit. A já chci, aby došlo k tomu, že za dobré informace se platí, protože některé informace, které jsem uvedl, tak některým lidem vydělaly velké peníze a myslím si, že je férové, abych, řekněme, na tom aspoň ten naprosto minimální podíl měl vlastně taky. Já hodně těch lidí, o kterých píšu, znám a různými lstmi jsem schopen z nich ty informace dostat, že to určitě není tak, že mi volají a sypou, jako pište o těch, jako tamhle těch. Musím je prostě psát, i když dneska už taky mi, jako asi víc mi volají než dřív, ale to se buduje dlouho. Já jsem nastoupil do Lidových novin v roce 1997 a je to vlastně 14 let práce, které se nějakým způsobem zúročují. Já jsem vždycky viděl biznis v lidech, neviděl jsem firmu nebo nějakou instituci, ale vždycky jsem viděl člověka, vždycky mě zajímalo, kdo je vlastníkem a kdo o tom rozhoduje. Takže asi svého času jsem v tom byl průkopníkem, protože myslím, že to nikdo jiný takhle nepsal, takže ty lidi nakonec. I pan Sisák, který nikdy nikde neto, taky i z jeho strany došlo například k nějakému kontaktu, což považuji za poměrně mimořádný úspěch, protože on skutečně nemluví s nikým. A určitě ocenil, že jsem před 2 lety napsal, že ukrad slávy, on si nemá problém, protože plus minus to tak bylo. Panuje určitá situace v českých tištěných médiích, že všichni tuší, že jinou cestou se nepůjde
představenstvu jednoho velkého vydavatelství a on říká, že my velký vydavatelství nemáme obsah, který bychom mohli prodávat. To znamená, podle mě České republice k tomu nemůže dojít, protože neexistuje obsah, za který by předplatitelé cokoliv dávali. Ale v rámci těch vydavatelství existují ty tři ženy, které ten obsah podle mě mají. Takže doufám, že jednou budou ten obsah tvořit pro motivy.com. Tak nevím, Deník Metro, nechci být vulgární, ale to je teda, to je shit. Cesta je, já sám to, co provozuji, nazývám něco jako komunitní web. A myslím si, že cesta je tady. Mít jasně definovanou, ta se definuje postupně, ale mít skupinu, nebo vědět, kdo mě může číst a kdo za to může zaplatit. Těžko můžete oslovovat, teď bych se nechtěl nikoho dotknout, ale například pracovníky Akademie věd, prostě Akademie věd to nezaplatí, oni to taky nezaplatí. Takže, ale určitě možnost je, například, bude se to týkat zdravotnictví, protože zdravotnictví bude obrovský biznis, stejně vlastně všechny veřejné služby nebo služby, které poskytuje stát, tak dojde k tomu, že budou postupně zprivatizovány. To znamená, že věci sociálního charakteru i zdravotního prostě se stanou předmětem obrovského biznisu. A to je plán TOP 09, který je podporován velkými finančními skupinami, pochopitelně. Já proti němu nic nemám, nicméně ať se to zdá, může zdát trošku divné, moje smýšlení, jak stárnu, tak je víc doleva, než doprava určitě. Možná je to tím, že znám ty reakční kruhy v České republice. Zajímavá věc je, že neznám snad velkého průmyslníka, který by volil ODS. Jiná věc je u finančníků, ale průmyslníci určitě ne. U nikoho z nich nenajdete, jako co bych chtěl po státu, například snížení daní. Naopak spíš se diví, proč za ně některé strany bojují, že chtějí snížit daně, když oni daně snížit nechtějí. Oni chtějí snížit cenu lidské práce, ale nechtějí snížit daně. Určitě ne svoje. A to je za průmysl, to není za... To není, řekněme, za finanční skupinu. Mě by zajímalo, na všem webu jsem přečítala, že roční přeplatné máte 12 000 korun. Máte nějak zanalizované... Bez DPH. Ty vaši přeplatitele, jaký jsou sociální vrstva, nebo... Jak jsem říkal, jsou to ty nejchamtivější a nejbohatší lidé v České republice. Jsou to všechny banky, všechny velké advokátní kanceláře, všechny velké poradenské firmy. Potom lidi, které prostě zajímají informace z biznesu, jsou to někteří z nich, si to objednávají, to mě to docela potěšilo, že se to neobjednávají na firmu, ale objednají si to prostě na sebe, jako třeba Lukačovič. Ano. Ne, širokou veřejnost, o to se nikdy nestalo, abych oslovoval. Jenom například, ano, jsou kauzy jako například Saska, kde jsem teda mě pozvali do televize nebo do rádia někdy, tak jsem řekl, že vlastně tato ta zábava pro široké masy, že tady končí, nebo končí, že doteďka vyhraje velké peníze, tak je nedostane. A jestli je dostane, tak nevím jakým způsobem, to znamená, ne, já nechci oslovovat, protože na to nemám kapacitu, schopnosti ani možnosti. Nicméně, pokud ano, i informace, řekněme, masovějšího charakteru, a nakonec co nejvíc čtené je, když se žení Bakala Maláčová, tak si můžete být najisto naprosto, že se to dozvíte jako poprvé na webu motivy.com. Když si někdo takový někoho vezme, nebo něco takového, když se stane, tak vždycky to budu mít jako první, ale týká se to těch lidí, které já sleduji. A tam ta čtenost je potom několikanásobně vyšší, než je třeba průměr. Protože to, příklad byl paní Marišová,
psali blesku, že paní Marešová, protože mě to zajímalo, že vyskočil články o panu Lehečkovi úplně gigantickým způsobem. A blesku psali, že paní Marešová žije s miliardářem Lehečkou, jedním z nejbohatších lidí v Česku. Takže lidi hledali, asi zadávali do Google a tam jim vypadlo to, takže šli na web a tam načetli obrovské množství. Tam se dozvěděli, že pan Lehečka je tam špatně, že ten miliardář už dávno není. A není to náhodou třeba takový, jak tady píše jeden student, takový blesk bohaté? No, víte co, tyhle informace, já se tomu nebráním v zásadě, ale mojí asi doménou jsou fúze a akvizice. 80-90% převzetí v České republice, nebo na kterých se podílejí české firmy, tak poprvé se o tom psalo u mě, takže to je moje priorita. Tohle to je věc, která, když ji slyším nebo vím o ní, tak proč ji nenapsat, protože můžu přitáhnout další čtenáře, i takové, nakonec, tyto lidé o sobě taky rádi čtou, takže oni s tím nemají žádný problém, když to mi napíšu blbost. Takže ano, blesk pro bohaté, doufám, že bez nesmyslu. Nabídku jsem dostal, byla zajímavým tím, ale pochopitelně tam byl požadavek, abych nějakou delší dobu nějakém, řekněme, nově formovaném větším vydavatelství pracoval. Takže já si to neumím představit, že bych to prodal, protože je to spojené s mým jménem, ale na druhou stranu, když se rozkročím a bude řekněme, že najmu mezi ty tři děvčata a potom další lidi, tak ta závislost už nebude tolik na mě, takže tím pádem nebude ani požadavek, abych já někde pracoval. Takže já bych teoreticky to prodat mohl a ty peníze si mohl užít. Mně se třeba líbí v Portugalsku, takže bych v Portugalsku byl po celý rok a něco bych si čudlal na webu nebo udělal si nějakou malou private equity, takovou maličkou. Ostatně, což mě láká už i teďka. Protože jsou na trhu projekty, do kterých se dá investovat a myslím, že skýtají velké zhodnocení. Ale určitě, kdybych byl v nějakém takovém projektu, nebo hodně hrál na burze, takže vždycky, když mám akcie a píšu o té firmě, tak to zmíním. Nakonec článku jsem akcionářem společnosti tak a tak. Zaměstnán určitě u žádného českého vydavatele bych nechtěl být. Ta závislost je velká. Myslím si, že Patrik Tkáč si potří světem z televizí Z1 v roce 2007, když řekl, že tu televizi dělají taky proto, aby si na ně nikdo nemohl moc vyskakovat, že mu to vrátí. A to se mu vrátilo těmi 700 miliony, které tam nenávratně a navěky ztratili. Jedna věc je, pan Bakala investoval téměř 1 miliard do vydavatelství Ekonomia, do akvizice. To vydavatelství má dneska hodnotu 600 milionů. Jak říkám, za rok jim budou peníze z provozní činnosti, bude muset dotovat, takže určitě už dnes se tam dějou opatření, nad kterými zůstává rozum stát. Tam jsou kontroly 100 korunových položek na telefonech. Jako to není normální situace, která například dneska funguje v ekonomii. Ekonomie je to můj konkurent, proto o ní mluvím, ale je to skutečně, je to obrana hliněných nohou. Největší hodnotu dneska není v jejím core businessu a největší hodnota Ekonomie je v budovách, které vlastní na Praze 7 na Letné. Bez těchto budov ta hodnota, si troufám říct, že je naprosto mizivá. Zmínil, pak je tady Mafra. Mafra tam nepřišel z Německa ten majitel, to znamená stávající šéf pan Arnold, už dneska vlastně je v Německu, protože řídí celé vydavatelství mateřské, to znamená, že bude občas dojíždět do Česka, to znamená, že nebudou pružně dělaná rozhodnutí. Například Mafra potřebuje hodně do technologií investovat, protože i dnes
Lidi jsou zvyklí chodit na e-dnes, ale jednou se stane, že tam přestanou chodit, protože prostě podle mého názoru ten obsah není zajímavý. Ten obsah je dobrý v tom, že oni jsou, když se jede vládní krize, tak ty informace tam jsou. A ty informace jsou v zásadě všude. Takže taky není dobrá perspektiva. Tak je tu Borybník, Borgis, to je Právo, to vydavatelství Mladá fronta tady ještě je, to je pan Savov, tak pan Savov, je specifický druh vydavatele, tam myslím si, že nepotřebuje vydělávat vydáváním médií peníze, protože vydělává jinak. Pak jsou tady elektronická média, rádia, těžko co tomu říct, televize. Že by diktovali obsah, stane se to někdy, to vedlo například k odchodu Štvána Léka z vydavatelství Euronews, Eura, kdy pan Pražák, lobista PPF, přesvědčil Rytíře z Davids, Petra Kellnera, že by bylo potřeba zasáhnout a podpořit pana Podrážku při volbě vedení ODS. A oni dali titulní stranu, že vám jako s tím souhlasil, pak tedy odešel. A skutečně vyšla titulní strana Mirek Podrážka, silný muž ODS, ale v pondělí Mirek Podrážka byl mrtvý muž v ODS. Takže tohle byl poslední zásah, který si pamatuji. Když jsem pracoval já ve vydavatelství Mediakop, tak jistě, že byly zájmy nějaké Sebastiana Pavlovského. Asi dvakrát jsme to řešili s Daliborem Malšínkem, ale byla to věc, která nebyla úplně podstatná. Byl to rozhovor s ředitelem financující banky, kde jsme se ale mohli ptát, co jsme chtěli. Takže v zásadě ten rozhovor bychom stejně udělali. Byl to pan Holger, HVD banka to byla tehdy, to už úplně existuje, je součást Unicredit Group. Ale určitě je tam jedna věc, zajímavá, když pan Bakala přišel do ekonomie, poprvé říkal, že má rád ty oranžové noviny, to jsou Financial Times. A tehdejší ředitel pan Klíma hned volal do Financial Times, že by pod ním přebírali články a překládali, že by bylo jako partnerství. Takže tady ten vliv může být takový to vles do prdelkovství, že existuje asi tak. Tak tady z druhé strany se někdo zeptal, že jsem otočen. Protože máme ještě. Máme snad ještě 3/4 hodiny času. Je venku hezky, takže určitě je to. Bude být zajímavější vyběhnout do města. Česká pozice, když Štvánem se nemáme rádi, on jednou, moje oblíbená novinářka, která odešla nakonec z médií, děvče, on k ní byl hrubej a já jsem mu zavolal a no, měli jsme takovou potyčku, bylo by vážno. Nicméně, když odešel, tak jsem napsal, že mu přeji hodně, hodně štěstí a zdaru. A on mi tam nějak oplatil úplně obráceně. Takže, aby to je, že tam je nějaký pěti nebo... Ale já jsem se těšil, že všichni říkali, že to je konkurence. Já jsem říkal, ne, my jsme přece spojenci proti vám z tištěných médií a z elektronických médií, protože určitě se uživím já i Štván úplně bez problémů. My se nebudeme spojovat, ale my jsme na jedné straně a vy jste naše, po vás půjdeme. A Štván prostě zaměstnávají 30 lidí, nikdo neví, kdo to platí, nemají žádný příjem z inzerce, nemají žádný příjem, to znamená, co to je. To je prostě to... To je prostě, podle mého názoru, je to naprosto nepřijatelné. A Štván je tímto způsobem naprosto nevěrohodný. Pokud neřekne, kdo to financuje. Padly 3 jména, Andrej Babiš, Martin Román, Tomáš Hrnek, s těmi dvěma jsem o tom mluvil, první jmenovanými, a ty
říkali, že v žádném případě, že to nejsou, takže nevím, kde by to mohlo být. Ani jsem se potom extra nepídil. A píděl jsem se, protože padlo jméno Babiš a byl bych překvapený, že on by dával peníze do médií, protože si myslím, že jeho přístup do médií je úplně bezproblémový, takže... A myslím si, že ten projekt, produkt není moc dobrý. Vím, jak obíhají s inzercí, je to trošku nedůstojný, trošku nechtěl bych být v jejich kůži, nechtěl bych každý měsíc platit tak velké výplaty a chodit si pro ty peníze k někomu, kdo to platí, protože ten, kdo to platí, tak mu jednou dojde trpělivost. Ne, to už je určitě nemožné. Já myslím, že většina médií stávajících zanikne. Určitě Lidovky nevydrží. Já myslím, že nevydrží ani Hospodářské noviny. Minimálně s tím názvem, který mně se zdá v pořádku, ale prostě lidi mají pocit, že tam je něco těžkého, složitého, že by tomu nerozuměli, proto si to nekoupí. To je prostě, to je vidět, že na stánku se Hospodářských novin prodá pár tisíc kusů. A předplatiteli Hospodářských novin jsou firmy a z toho zhruba desítka firm odebírá možná polovinu nebo dokonce víc Hospodářských novin. To znamená, že pokud tyto firmy budou redukovat, tak Hospodářské noviny nebudou mít žádné předplatitele. V zásadě. Takže to je cesta, která skončí špatně. Stejně tak si myslím, že Mladá fronta dlouhodobě nepřežije jako takhle, taková velká fabrika, tlačená těmi, řekněme, domácími kauzami, které jsou v mnoha ohledech, domnívám se říct, trošku nestandardního, podivné, například dělat z pana Mrázka kmotra, mi přijde úplně jako nehoráznost. Pan Mrázek, to je normální poskok pana Petra, něco jako mu řekli, Franto, prosím tě, tam nám někdo dluží 500 tisíc, tak Franto tam přiběh, říkal, hejte, dejte nám těch 500 tisíc, nebo uvidíte. Na zasedání Setuzy, kam občas přišel, tak přines vždycky krůty, nebo co on to pěstoval, a vydávat. Si Mladá fronta stvořila z Mrázka mafiánského kmotra, a to je prostě úplně, to je mimo úplně realitu. Takže proto jsem skeptický dlouhodobě, že to bude fungovat. Myslím si, že určitě vynikající budoucnost před sebou má Blesk. Blesk může zastavit, což Blesk podniknul. Šéfredaktor Blesku určitě udělal nejvíc pro to, aby nebyla sazba DPH 20% a aby nebyla hned 17,14,5%. To je především jeho práce. On to dohodnul u pana Nečase v Kremářově vile. Blesk vydělává zhruba 400 milionů ročně, což je 80% zisku vydavatelství Ringier. Zbytek zisku tvoří, podle mě, mají dividendy od tiskárny. To znamená, všechno ostatní v Ringieru je nula nebo ztráta, takže Blesk nakonec zůstane. Jeho jediným nepřítelem bude, pokud by byla třeba vyšší DPH, to by mohlo jeho čtenáře všechno odradit. Říkal, že pan Mrázek, že tady někdo domluvil něco ostatním časem. Máte to ověřené, ty informace? Ano. Na takých zdrojů, jako jenom si telefonický, nebo? Tak já znám ty lidi všechny. Znám ty lidi, co... Znám skoro všechny poradce pana Nečase osobně. Takže vím, s kým pan Nečas se schází. Taky vám můžu říct, že vás tady čeká Brně zřejmě na podzim taková malá saska. A to budou té společnost Veletrhy Brno, která je teda brutálně, řekněme, brutálně řízená, a myslím si, že
jeden český magnát, o kterém jsem tady mluvil, byl u Sasky, u Typosu se chystá, je to váš rodák, tak se chystá na brněnské veletrhy, protože je tam spousta pozemků a toho určitě bude zajímat. Já jsem právě vaše články nečetla, protože jsem tam všechny velká. To je tak, že moje články jsou, zavřených článků je tam zhruba, já bych to odhadl, tak 1/3. To znamená, vy si můžete 2/3 přečíst normálně a tu 1/3 si přečtete, aspoň předběžně zjistíte, co tam je třeba. Jo, je to pravda, že jsem se mohla dostat na článek pan Tomek, který někdy citoval po Atlantiku, to je pravda. Ale kdyby tam byl nějaký zásadní člověk o tom biznesu, jak citujete tam ty lidi, odkazujete se na ně? Já nepoužívám citace, nepoužívám odkazy. Já píšu tak, jak chci, nedávám prostor druhé straně, já nejsem žádný objektivní novinář, ale za to, co jsem napsal, si stojím. To, co jsem napsal o Sasce, tak soudkyně řekla, že se nestydí vůbec chodit s tím k soudu, že to, co jsem napsal, je přece úplná pravda. A oni řekli, no ale on to napsal rok a půl předem. A to přece ještě nebyla. Ale soudkyně to řekla takovým způsobem, že pan Císař, což je osobní právník pana Hušáka, takže kauza je zajímavá, takže to stáhli. Dlužím ještě, včera jsem nahlásil se jako věřitel za Saskou, dlužím ještě 20 tisíc, které dostal můj právník. Nikdy jsem žádný soud neprohrál, kterého jsem měl možnost se zúčastnit, myslím si, že nikdy neprohraju. Já nejsem objektivní, já nejsem marxisticko-leninský novinář. Já prostě píšu, mám pochopitelně svoje sympatie, možná někdy u někoho použiju přídavné jméno, které je ostřejší, ale věřím tomu, nebo jsem přesvědčen, nebo je to jisté, píšu pravdu. A neřekl mi nikdo nikdy, že bych pravdu nepsal. A když se podíváte, mám tam rubriku, řekli o motivu.com, tak když se podíváte, kdo co říká, tak prostě ty lidi by si by to neřekli. Jako, určitě nikomu jinému by to neřekli v České republice. A to není tak, že by se mě báli nebo něco podobného. Prostě si to myslí. Já se teda nějak snažím jako dopátrat nebo nějak bavit se o tom získání těch informací. A teda, když to jenom zbývá, když jako bych chtěla ty pravdivé informace, to znamená, že se musím znát se všema těma lidma. Ano. Abych je získal. Ano. A nebo můžete číst a postupně si předplatit motivy, jako budete vědět, kdo jsou společníci, například politické strany, Věci veřejné. No, já bych nadal můj rekordní příjem, to je krátkozraké uvažování. Moje první předplatitelka byla paní Zičina, která určitě nemá příjem větší než 14 000 měsíčně čistého. Asi mě dá nějak oblibě, ale od té doby už jsem to dával zadarmo, má to o mě navždy zadarmo, protože byla první. Já bych rád. Moje taktika bude taková, že se budu, doufám, snažit nalákat co nejvíc čtenářů a až se na to navyknou, tak to pak všechno zavřít. Takže oni budou mít návyk a ten návyk to se ho zbaví, anebo ho realizují tím předplatným. Je to, co říkám teďka, tak si to myslím. A tak bych to chtěl udělat. Ale nevím, jestli to úplně reálné. Protože by mi to mohlo, řekněme, ty příjmy z té inzerce, řekněme, ponížit. Ale chtěl bych to takhle, tohle by byla moje představa. Ano, byl to nápad Ondřeje Tomka a podnikneme v tom něco a první, co jsme v tom podnikli, bylo například řekněme spolupráce, to zní hloupě, spolupráce s firmou ČES, kdy ČES platí 24 předplatných půlročních, z toho 12 pro studenty. Kdo uhodne 3 otázky v kvízu, tak získá a vylosuje se každý měsíc jeden, tak dostane předplatné.
Takže to je první krok a chtěli bychom to. Mně přišlo trošku nedůstojné, aby nám někdo musel skenovat a posílat index nebo něco podobného, takže chtěl bych to udělat. Ale na druhou stranu jsem zjistil, že je velké jakoby zneužití, a to jsou například velké PR agentury typu AMI Communications, určitě ten největší na trhu, která to prostě si to zaplatila za 12 000 a pak to posílala všem svým klientům. Tak já jsem jim to stopnul a řekl jsem, že teda oni to používají takhle, tak budou platit 12x12, 144 000. To se jim nelíbilo, ale skončilo to tak, že asi 8 jejich klientů si to předplatilo. Takže se to jako povedlo. Ale určitě bych chtěl, aby to mohlo číst víc studentů, protože vy a ostatní studenti, vy jste jako budoucnost mýho biznesu, to je naprosto jasný. Prosím. Plánujete i expanzi do zahraničí? Napadá mě Polsko, ale až na druhém místě. Já jsem český specialista na Československo, ale ono se nabízí to Slovensko, protože ten biznis je propojený, tak je třeba jednou z těch tří redaktorek nějaká, která se v Bratislavě a má ty kontakty tam na Slovensku přijde. No, to Slovensko bych chtěl určitě rozvíjet, ale na Slovensku je paradoxní situace, aspoň můj začátek byl, že jsem měl vlastně víc zdrojů ze Slovenska. A určitě kolegové ze Slovenska, když po někom píšou, tak volají mě, protože znám ty lidi, protože skoro všichni ty Slováci jsou totiž v Praze. A nebo většinou času tráví v Praze. Takže nebo je potkám někde třeba ve Vysokých Tatrách, že tam prostě rád jezdím, takže je tam potkám. Takže přidaná hodnota slovenského redaktora nebo redaktorky zatím není úplně vysoká, ale určitě bych chtěl expandovat, ale mám zprávy z Ruska, týkají se to českým firmám v Rusku, kde pro mě spolupracuju s kolegyní jednou, na půl Ruska, na půl Běloruska, a Polsko sleduju média a sleduju české investory, hodně se tam na Polsko a hodně jakoby vyzývám k investicím do Polska, tak. A když je vyzývám, tak oni mi vždycky vysvětlím, proč to je problém investovat v Polsku. Prostě Poláci nechtějí nikomu nic prodat do ciziny, to je základ. A oni to nepotřebují, protože mají svoji burzu, mají povinnost penzijních fondů investovat v Polsku, takže oni z žádného zahraničního investora v zásadě nepotřebují. Prosím. Tak pochopitelně inzerenti mají tento zájem veliký. Já pamatuju kauzu Citibank, kdy jsem napsal, Citibank měla billboardy v roce 2000-2001 ve znění, že kdo má 10 000 měsíčně, tak má nárok na milionovou půjčku. No tak to je, když se na to podíváte, tak je jasné, že to je blbost. Prostě to prostě nedává ekonomiku. Tak jsme napsali, že je to podvodná, no, nebylo to klamavé, ale nějaké ostřejší slovo, podvodná reklama. Takže pan z agentury, co nakupuje hodně prostoru, pan Lhota se něco jmenoval, tak volal, že stáhne za několik milionů inzerci, ale když se omluvíme, takže nám za pár milionů ještě přihodí inzerci. Takže jsme se neomluvili, nakonec teda nestáhnu, protože klient dostal rozum. Ale i já mám nabídku inzerentu jako na PR články a podobně, ale PR články já nechci a nebudu nikdy dávat, protože prostě PR článek běžný čtenář prostě nepozná, že to je PR článek. Prostě to nepozná. I když je to označeno inzerce, cokoliv. Takže a ten tlak pak je. V tomhle tom bych řekl, že je nejsolidnější paradoxně například firma Lidl, která skutečně prostě inzeruje miliardu ročně po svých prodejen, aby tam lidi chodili a funguje to a nemá. Co já jsem se poptával v Lesku, jestli z jejich strany nejsou nějaké tlaky, než by psali o Lidlu, ale třeba
Lidl má nejhnusnější potraviny v Evropě nebo něco podobného, jestli, jako, aby nepsali takové články, tak nic takového není. Vůbec by je to nenapadlo. A ten tlak pochopitelně bude sílit. A já jsem to dokumentoval na té Fortuně. Když já, tak malý web, nepřistoupím na něco, po čem hnedka i hned skočí, tak já se ptám, kde to skončí. Skončí to tam, že nebude mít ekonomia na výplaty, si myslím. Napsal jsem to, pan ředitel mi volal a shodli jsme se, že mi nemá jak oponovat v zásadě. Ale on tam už dlouho nebude. Souhlasím, zvažoval jsem to, ale já jsem s Doukou se sešel, mluvil jsem a vidím, že on má nějaký svůj fond, ale on jezdí, on jde zatím, o těch, co psal, tak tam za nima zajel, bavil se s ním a mluvil s ním, a to je úplně něco jiného. To je, a já říkám, já nemám etický kodex nebo něco podobného. Etický kodex prostě si řídím tak, jak si řídím, a proto je tam napsáno, co to je. Možná bych mohl napsat, že ta firma, co provozuje ta firma ještě. To je pravda. Ale já jsem chtěl, aby mi psal, do čeho je dobré investovat. Proč je dobré do toho investovat? A to se mi zdá, já chci taky lidem chci říct, do čeho by mohli investovat, aby mohli vydělat něco. A věřím tomu, protože jsem velký příznivec investic do ukrajinského zemědělství. Takže jsem po něm chtěl věci týkající se zemědělství, že dlouhodobě věřím potravinám a zemědělství. A oni se o ten sektor taky zajímají. Chtějí do něj investovat. Takže, ale uznávám, že to může to být. Ale oni nejsou akcionáři firmy, vlastně jsou akcionáři. Vlastně akcionáři budou, ale nejsou tak významní, aby mohli něco ovlivnit, ale je to spíš o tom, aby lidi můžou investovat sami na základě svého uvážení a někde můžou dostat víc informací. A já si říkám, proč to neudělat? Ty články mají docela dobrou čtenost, a to je pro mě taky důležitý. No, když jsme u těch investic, tak tam nedávno bylo, že Petr Kellner udělal nějakou nabídku Andreji Babišovi. Ano. A mě napadla ta Ukrajina. Myslíte, že Andrej Babiš investovat právě na Ukrajině? Já si myslím, že ne. Protože investovat přímo, že byste tam koupil majoritní podíl na půdě, nebo to je on musí mít majoritu a potom sklízel tam na prostě mít celou firmu. To je prostě jeho filozofie, přesto nejde vlak. Takovou možnost on tam nedostane. To znamená, tam je cesta spíš pro někoho, jako je Kellner, který tam koupí podíl a který bude třeba navyšovat, ale nikdy se nedostane na majoritu. Ukrajinci si nikoho nepustí do svého biznesu, aby ho ovládl. To je prostě jasný, úplně. Nikdy to neudělají. A určitě ne do zemědělství, protože i když by někdo řekl třeba, že nejsou tak chytří jsou až hodně, bych řekl. A dneska se na Ukrajině prodávají podíly ve firmách za mnohem vyšší násobky zisku, než třeba u nás. Takže ta cesta se ukazuje do jisté míry správná, ale není úplně aplikovatelná v České republice. Protože my jsme otevřená ekonomika odkud. Jak říkám, stát například přes penzijní fondy vybízí zahraniční investoři, aby vyváželi české penze do svých centrál. Tak to bych řekl, že tak trošku je úplně například jinak než v Polsku. Mě zajímá, kde je ta chyba, proč vůbec tady to projektování akcí není ten zajímavá v české společnosti. Chyba je, že ředitel Burzy cenných papírů je pan Koblic, kterého považuji za arrogantního a mimořádně neschopného člověka, který hledí jenom na svoje benefity a úvahy tímto směrem prostě vůbec nerozvíjí. Polsko, on přece měl, on má být ten, kdo má tlačit na vládu,
udělíme reformu tak, aby vyhovovala, stejně jako se to udělalo v Polsku. Když dneska, kdyby Fortuna nevydala akcie v Polsku, vydala jenom v Česku, tak bude, tak ta valuace bude o 20% nižší. To znamená, kdo vydá v Polsku, tam je srovnatelné firmy jsou v Polsku prostě o 20% dražší. A to je díky těm penzijním fondům. A ten faktický rozdíl je v čem? Ten faktický rozdíl mezi českou a polskou burzou, v tom proč nebude vydávat tam? Praktický rozdíl jde o to, že v Polsku musí penzijní fondy nakupovat na polské burze. A u nás penzijní fondy vlastně akcie moc nekupují, což je možná i dobře, ale žádnou povinnost takovou nemají. Poláci si to prostě zavřeli, to znamená, když oni privatizují typ Bogdanka, tak to není vlastně privatizace, tak to je tak, že to skoupí penzijní fondy. A navíc Poláci šli cestou jinou než my, že si ponechali kontrolu nad valnou většinou společností a to divadlo s tou energetikou, to je jenom, aby řekli Evropě, my jsme se pokusili, vy jste nám nedali dobrou cenu, tak to musíme zrušit. Takže oni to zruší, oni to zruší a nakonec vytvoří jednu firmu pod hlavičkou PGA. Takže vznikne velká energetická firma, srovnatelná s ČEZem, možná větší. I ČEZu to prospívá určitě být v Polsku. I když ty objevy zatím nejsou třeba tak velké, ale polská burza je prostě, polská burza je mnohem větší než vídeňská, pražská, slovinská, já nevím, nějaká varšavská dohromady. To je prostě jako jedna vůbec z největších v Evropě. Má nejvíc IPO na světě vůbec. To je přece, podle mě, je dobrý, když věc takhle funguje, aspoň z částí skopírovat. Protože když bude hodně titul na burze, tak prostě lidi budou investovat. Je to lepší podle mě, než chodit do kasína, nebo sázet těch 6 čísel a čekat. Řekl jsem to nějak, co rozumíte. Vyvádí ty terminály ze společnosti. A mě teda zajímá, co vlastně zbyde. Co vlastně zbyde, jak je toho zbyde Sasky? Kdyby vzal značku pryč, tak co mi tam zůstává? Já myslím, že snaha Aleše Hušáka pod příslibem nějakého finančního vyrovnání je Sasku úplně zničit, ale to finanční vyrovnání určitě nedostane. To asi bude trošku překvapen. A je to taky trošku neschopností Petra Kellnera a Karla Komárka, že se Hušáka prostě nezbavili, a to jakoukoliv cestou, třeba tou, že byl... Hušák podle mého názoru patří do vazby, určitě, protože on skutečně devastuje zbylou hodnotu společnosti tím vypínáním terminálu, všeho. Dělá všechno pro to, aby hodnota Sasky byla nulová. A tady se čeká ještě měsíc na to, že se sejdou věřitelé, ale věřitelé se můžou taky sejít a už nebude vůbec nic. Vůbec nic. Hodnota Sasky je poslední roky tvořená z 80-70% pohledávkami za Bestportem a za občanským sdružením Zeleného stolu. To znamená, hodnota Sasky dlouhodobě je mizivá. Jaká je tady motivace ČSTV a toho Hušáka? Musíte brát ty lidi, jako je Kořa a podobně, kteří dlouhodobě profitovali na to, že jejich zaměstnanec, v zásadě jejich zaměstnanec jim zajišťoval spoustu výhod. Například pan Hubert Kořan, syn šéfa ČSTV, je osobní, to bych nazval to možná osobním tajemníkem pana Hušáka, takže tam ty vazby a to propojení je dost velké. Pan Král, šéf hokeje, pan Hašek, tady byla velká, já bych se psalo v Spartiánce, vždycky mají takový, tím jsou trošku ujetý, že jak pan Hašek očistí český fotbal. No tak to se ukazuje, jak pan Hašek očišťuje český fotbal, když podporuje Hušáka na volné hromadě ČSTV. To bych jako s proměnutím řekl, že pan Hašek jde přesně ve šlepějích pana Chvalovského. Prostřednictvím jehož společnosti Sport Financiera se ze Sasky vytahovaly obrovské peníze, například na financování přestavby sídla pana Hušáka na Minorce. Tak pan Hašek má právnické vzdělání, mluví spoustu řečí. Já jsem pana Haška neskoumal, ale
může to být kombinace obojího. Pan Hašek navíc nikdy nedělal reálně v biznesu. Já myslím, že tam byla lepší varianta, tam byl nějaký Luděk Vinč, i když trošku šíbr. Nicméně do fotbalu investoval svoje peníze. To jsou lidi jako Leber, šéf, spolumajitel Olomouc. To jsou lidi, kteří reálně dávali peníze do fotbalu prostě. A ty kluby fungují, nefungují tak, že by se tam topily stovky milionů. Ale prostě každý rok tam dá třeba 20, aby ten klub prostě fungoval, ty biznismeni se tam složí. A to je důležité, aby takový lidi v tom sportu měli důležitou roli. Ne ty megalomani a potom ty, co do toho nedávají vůbec nic. Ale takový ty, co popravdu, ty, co jsou zásadní, jsou ty desítky milionů od jednoho. Já myslím, že do toho nepůjde, protože Radovan Vítek kupuje firmy za, řekněme, napíše se zpráva, že se koupilo něco za 600 milionů. On kupuje tak, že koupí za 50 milionů a převezme financování za 550. A to myslím si, že není tady případ toho, že by ten poměr byl takový. Protože on nakupoval loni předloni projekty, on nakoupil za 10 miliard, ale ve skutečnosti do nich dal 2 miliardy. A nakoupil levné financování, řekněme, a výhodné pro něj z minulých dob. To znamená, on v podstatě přebíral úvěry. Takže neumím si představit, že by do toho šel. Nemyslím si, že by byl brněnský patriot a myslím si, že to centrum pro něj... On má prostě rád trošku ušmodlenější centra. Protože mají menší náklady, mají... Myslím si, že to je, jeho cesta zvolená je určitě ale lepší než třeba cesta pana Sekyry, který má rád zase takové okázalejší projekty. Takže myslím si, že Radovan Vítek, no místo představu, že by to koupil. Ale peněz máte dost. Takže ještě někdo? Myslíte si, že se Radovanovi podaří exitovat ze Sazky, nebo to je až do konce? Teď si myslí, že Komárek i Kellner prodělají kolem 600-700 milionů každý na tom. A pokud si tohle myslí Penta, tak si myslím, že Kellner s Komárkem klidně 600-700 milionů oželí, protože Komárek loni, já myslím, že ten zisk bude kolem 300 milionů euro, což je nějakých 7,5 miliardy korun, takže určitě je připraven na ztrátu. Takže byly jednání o tom, že za 100% nominálu, že by byl ochoten přepustit svoji pozici, ale nedostal nabídku, která by odpovídala 100% nominálu. Proběhly nějaké, řekněme, kontakty, ale myslím si, že oni u toho zůstanou až do hořkého konce. Tak to naznačil, že ten konec byl nehořký pro Kellnera, co pro Komárka. Sazka měla předloni tržby 8,5 miliardy z loterijního biznesu. A dalších plus minus 10 miliard bylo za dobíjení a podobné věci. To je biznis, který je pryč. Loterie dneska v nejlepším případě i podle propočtu Penty, protože tato zejména počítá, protože je v konkurenčním stavu se Sazkou, tak se nezvednou na víc než 4,5 miliardy. V zásadě už nikdy. To znamená, Sazka bude prostě v mnohem menším rozsahu fungovat. To znamená, že ta cena, kterou oni jakoby si představovali, tak je prostě, Sazka má prostě mnohem nižší hodnotu.
Oni ale pochopitelně jsou ve výhodnější pozici než Penta, protože nakupovali, nenakupovali za 100% nominál. Kupovali třeba průměrně za 70. Pohledávky za 100. A nepodcenili to, tu situaci, že do toho nešli naplno, nebo že to brali trošku jako bokem, nebo nevím, jak to tam vypadá, že na to nenasadili tak třeba ty nejlepší svoje lidi. Nasadili, ale ukazuje se, že u Komárka jsou to takový trošku jako paťalové a u Kellnera ten člověk, co to má na starosti hlavně, tak nebyl pro. Tam se do toho vstupovalo. Kellner řekl, že to je vlastně plus minus, že to je jedno. Teď to trošku hodně zlehčuju, ale v zásadě to sedí. Protože on nemá žádnou velkou investici v České republice. Česká pojišťovna už neberu, že je vlastně jeho investice, takže by měl zájem tady mít nějakou větší investici. A navíc je tam velký příkon vlastně k retailu, k retailovému podnikání do budoucna, jednoznačně. A myslíte, že koupí OpenCard, že do toho nějak vstoupí, do té spekulace, že by to vlastně mohlo propojit se svojí bankou? Byly. Dostal by se k milionu pražanů. Byla tam taková úvaha, ale myslím si, že současné vedení Prahy je paralyzované tím, že pan Svoboda se chová slušně a nestýká se s lidmi, kteří rozhodují v Praze, takže se nedá vlastně nic rozhodnout. Jestli mi rozumíte. Takže není to na pořadu dne takové rozhodnutí udělat. Můžou získat 400 korun nebo tak něco. Ale jde o to, když se přestane sázet, tak Sazka by mohla přijít o licenci. Což Komárek s Kellnerem počítají, že by klidně Sazku převzali i bez licence. V jejich možnostech je tu licenci znova nabít zpátky. Ale předběžný zpráce nemá povinnost jenom ke Kellnerovi a Komárkovi, ale ke všem věřitelům, teda třeba i ke mně, teďka už. Já? Jo, to je tak, když se pozve do televize Aleš Hušák a je tam nepřipravený redaktor a ptá se ho trošku jako ta téma, takže pak Hušák vypadá, jaký je to borec a že mu vlastně ubližují Komárek s Kellnerem, s Vítkem případně. Nikdo se neptá na to, jak je možné, že Sazka dluží, řekněme, plus minus 12-13 miliard, z toho 10 miliard je čistá ztráta, pro prostě ty jsou pryč. Tak já vám děkuji za pozornost a třeba někdy se ještě potkáme nebo uvidíme. Na shledanou.